přišla prudká přehrávka, že se to vyloženě nabízelo. Tak viděl jsem, že Martin se díval někam do hry, kam by to hodil. Viděl jsem, že mám kousek volného prostoru, zkusil jsem. Viděl jsem, že golman nevidí přes obránce, tak jsem to zkusil a vyšlo to. Vy tam dost často z pozice obránců doplňujete útočníky. Je to dáno typologicky, že vy, Petr Trška, Jožo Kováček, se výborně pohybujete a se hodně útočně ladění, nebo je to i tím sebevědomím, které panuje teď v kabině Kometa? Tak máme takový herní styl, že prostě hrajeme v pěti dopředu, v pěti dozadu, takže obránci podporují útok a myslím si, že pro soupeře to je těžší brání, takže pro nás výhoda a je super, že útočníci nám to dávají do druhé vlny a z toho padají goly. Co bude za příštího hráče v hledě?
Tady přijde Dermer Okřivu v tom souboji, který byl ostrý, ale zřejmě v pořádku. A teď Dermer zatím stále ještě není na střídačce, už tady hraje jeho náhradník, který tam vlastně naskočil přímo do obrany. O čem tady hovořili někteří brněnští fanoušci, už nám ten pohár dejte a ostatní, jak si zahrají o druhé místo. Je tady hodně předčasné. Já znám takové rtění, že neříkej ho, dokud si nepřeskotil. A nejdeby to tak samozřejmě chtěl přivolat, ale... Teď jsem to bylo na lapačku. Nejlepší německý boxer a na straně německé komety Karel Weimarka, i když nakonec si čisté konto neudržel. Zcela po právu, ale hodně opravdu těžký zákrok tam měl, hodně střel, ne všechny byly úplně náročné, ale přece jenom při té frekvenci a při tom počtu střel chytal ale ještě třeba Martin Zemňovič by si dnes za svůj hat-trick zasloužil, tak dostal čepice, takže svůj dárek má. Za námi tedy další utkání a brněnská komerta stále pokračuje v té letošní sérii. Ani v 11. utkání neodchází s prázdnou. Zatím v každém utkání dokázali hráči brněnské komety bodovat. Dnes porazili liberecké výlety, kdy 5-1. V utkání druhého týmu tabulky, který bojuje o první místo s posledním mistrem, úřadoval Martin Zaťovič, jako v 6. minutě otevřel skóre 15. Přihráli Martin Erat a Nečas Januš Temslovi na druhou branku. Po první třetině vystřídal Roman Vil Jana Lašáka v brance hostů, ale ani náhradník nedosáhl na gól Martina Nečase a další úspěšnou akci Martina Zaťoviče ve druhé třetině. To už bylo 4-0 pro Kometu. V 54. minutě Martin Zaťovič zkompletoval hat-trick, svůj první v dresu Komety, přesnou střelu, dostal puk pod horní tyčku Vilovy brány. 17 sekund před koncem potom přišel Karel Weimarka o čisté konto, za střelce nakonec zatím označen Jan Ordoš, který tak korigoval skóre a odvrátil po třech letech nejhorší porážku Bílých tygrů. Za chvilku vám nabídneme rozhovory s hvězdami televizního utkání Karlem Weimarkou a Jaroslavem Vlachem. V živém vstupu si zopakujeme všechny důležité momenty zápasu. Takový trošku rozpačitý výraz, ale porazili jste mistry 5-1 a mrzí to tolik, že
to chtělo tu 0-17, takže přece jen nezbývalo mnoho. No a teď už zase jo, kdyby ten gol padl prostě, já nevím, třeba 5 minut před koncem, tak to ještě nebude takový jako teď, tu poslední minutu, no ale co se dá dělat, já jsem rozdělal za 3 body a že se nám povedlo odehrát takovýhle zápas, takže myslím si, že jsme zasloužili vyhráli. Klíč k té výhře, určitě váš výkon, ale také ta přečkaná úvodní desetiminutovka, protože Liberec byl evidentně aktivnější v té úvodní pasáži. No to je pravda, no. Tam kdyby asi Liberec dal gol, tak ten zápas vypadal úplně jinak a kdyby se museli dotahovat my, tak zase by jsme nebyli v takové pohodě, jaký jsme hráli a určitě taky to byl jeden z klíčových okamžiků. Vypadá to, že jste tu příležitost chytil za počasí, přece jen jako jednička byl jmenován Marek Čeliak, ale co řekli trenéři, budou vás nějak pravidelně střídat, přeci jen 52 zápasů v základní části a ohromná polce, tak jak to má být? Určitě no, já si ještě neznám ten plán dopředu, ale myslím si, že rozhodně nás budou chtít střídat, nebo minimálně prostě třeba ob zápas, nebo nevím vůbec ještě, jak to bude, ale rozhodně já celých těch 52 kol nemůžu odchytat, to je jasný. A ani s tím nepočítám, já jsem hrozně rád, že můžu teďka chytat a chtěl jsem už něco vlastně využít. Díky za rozhovor, gratuluji k výhře. Děkuji. Měli jsme v extralize borce, kteří... Od výška ten kotouč, který jde po mantinelu, se zarazí právě o dveře při střídání. Ten puk nadskočí a v tu chvíli udělá obrovské problémy právě brankáře Vymelkovi, který jde. Tady vidíme, jak puk vyskočí do vzduchu. Jde už za bránu zastavit po mantinelu a najednou ten odraz toho puku, který je do brány. Vymelka otočený tak, aby viděl, tak si uvědomil, že je průšvih, skočil k bráně. Nakonec to zvládnul, ta jeho rychlost měla tam, řekněme, chvíličku na to, aby dokázal zareagovat a zareagoval velice dobře. Myslím si, že tady to hodně pomohlo jeho týmu. Já se teď omlouvám, Milane, protože na tomhle jsme se nedomluvili, ale který z těch gólů Komety se ti zdál dneska nejhezčí, protože vlastně všech 5 akcí bylo pěkně vypracovaných a mohli bychom každou z těch momentek vlastně vystavit ve zlaté helmě. My jsme nakonec vybrali jenom jednu tu akci. Já musím říct, že mně se líbí souhra Nečase. Opravdu ta lajna jako kdyby zapadala do toho, jak to má být. S Eratem a Kvapilem. Navzdory tomu věkovému rozdílu, tomu, že nikdy spolu nehráli, ani neměli šanci se potkat. Hrají skvěle, ale dneska musím říct, že třetí gól Zaťoviče, kdy si vzal puk, dokázal proskočit celou obranu a dát gól, ten si myslím, že stál za to, protože to je gól, který je pro útočníky, já když to ukážu, je pro útočník takovou klasikou. Veme si puk někde u modré čáry, ten puk si zpracuje, před sebou má spoustu hráčů. On i přes ten problém, tady vidíte, jak mu to poskakovalo, dokáže ten puk prohodit, vůbec se nezaobírá tím, aby to měl na holi, prostě se potřebuje dostat přes hráče. Tady ještě v poslední chvíli mu ten puk trošku odskočí, sledujte, jak mu poskočí na holi. Teď ho jakoby ztrácí, on si pro něj sáhne ještě jednou a pak se nesplete v tom zakončení, který ranou úplně křížem brány. To si myslím, že je prostě rána, která opravdu se těžko chytá. Golman zvedal rameno, ta levá ruka mu tam šla, ale tahle ta akce pro mě byla nejkrásnější. Právě pro tu jednoduchost, obrovské tempo bruslení Zaťoviče i v závěru zápasu. Bílí Tygři zkusili všechno možné dneska, aby otočili. Logicky za stavu 0-2 přitvrdil, za stavu 0-3 ještě víc. A byly z toho 3 bitky, které následovaly vlastně při jediném přerušení hry jedna na druhou. Já ukážu tu bitku, kterou nakonec měl Vlach s Malcem. A to z jednoho prostého důvodu. Tady je vidět, jak Vlach si na tu bitku věří. On ví, co má dělat. Myslím si, že v tuhle tu chvíli, když to ukážu, tak všichni hráči budou vědět, že asi si na něj dají pozor, asi nepůjdou jen tak do bitky. Sledujte, že nejdřív ho trefuje dolů a potom si vlastně udělá jedna rána, jde na žebra. Další rána jde znovu a potom už trefí a to je, myslím, že tady to rozhození, kdy ho nejdřív trefí na žebra, ten úder jde sem a potom vlastně, jak se Malec přetočil teďka tou ranou, tak ho trefuje přímo na obličej. Tady to prokázal Vlach, že opravdu v tomhletom si je naprosto jistý a asi opravdu patří k tomu nejlepšímu, co máme v extralize právě do těchto. Není to úplně statistika, kterou bychom chtěli forzírovat v českém hokeji, nicméně pravda je, že Jaroslav Vlach měl 7 bitek v minulé sezóně, 4 vyhrál a má zdaleka nejlepší bilanci, protože vlastně se nenašel zatím borec, který by ho přepral v přímém souboji pěstí. Dnes Jaroslav Vlach i za tenhle moment si zasloužil naše ocenění hráč zápasu a my si teď poslechneme jeho rozhovor s Ondřejem Tomkem. Tak nakonec alespoň čestný úspěch. Je to určitá satisfakce za tu střeleckou aktivitu, co jste tady předvedli. Střelecká aktivita k nám je, to řeknu, z prdu
počítají se góly a ty jsme dneska nedali, dali jsme jenom jeden. Kometa jí dala víc, tak jsme prohráli. Kolegové vás vybrali ve studiu jako hráče utkání, tak či byste svůj výkon vyzdvihl, nebo za co si myslíte, že to je? Za tu vyhranou bitku nebo za aktivitu? Asi za tu bitku, že já jsem tam moc nebyl, takže nevím, myslím, že tam byli lepší hráči. Děláte si nějakou statistiku těch bitek, protože, nebo vzpomínáte, kdy jste byl vůbec třeba poražen v české soutěži? Tak minulý rok jsem měl bitku, myslím, s Frolem, to byla taková, jsem dostal nějak pár ran, jinak zatím ne, ale žádnou statistiku si nedělám, já se snažím aspoň nějak pomoct týmu a škoda, že to dneska nějak nevyšlo. No. Už to vypadalo, že se odrážíte, protože jste dokázali porazit silný Ferještat, potom jste to potvrdili duelu s Vítkovicemi, ale teď vás Kometa zabrzdila, je ta jejich kvalita taková, nebo jste zklamaní sami ze sebe, ze svého výkonu dnes? Já si myslím, že jsme začali docela dobře, pak nás utlumil ten vlastně první gól a ten jsme dostali následující, jo, a furt jsme se snažili hrát, ale vždycky Kometa potrestala naší chybu, jo. My jsme tam měli, jste říkal, hodně střel a nedáváme góly, no, to je ten největší problém. Díky za rozhovor. Šťastnou cestu domů. Díky. Ještě na jednu zajímavou statistiku, zblokované střely 23-6 pro Kometu, takže rovněž velký podíl obránců a útočníků, kteří zablokovali bílé tygry ve střelbě. Martin Zaťovič zaznamenal svůj druhý hat-trick v extraligové kariéře, ten první dal v západočeském derby, ještě v dresu Karlových Varů. Kometa vítězí nad bílými tygry 5-1 a v souhrnu výsledků budeme čekat na to, jak dopadl Třinec v Hradci Králové v souboji o první místo.